Takže máme tady brusky Fiskars. Jeden vlastně takový jakoby základní. Plastový obal. Neutrál. Tady se to otevírá. Jo. Brousící kameny. Ta jedna dobka měla by být plná vody nebo oleje, když se to brousí, aby to našlo na sucho. Tady je druhý. Ten vlastně už je lepší. Už tady má na sekirku na nože. Vždycky je to až tady taková šipička. Tady k sekyře nebo k nožem, no. Když tady je sekyrka, tady je nůž. Sekyrka, nůž, sekyrka, nůž. Je tady rozšířený ten na sekyrky, tady je rozšířený ten klín na to bruši. Tady je zaslabený na nože. Vytahuje se to. Takhle vypadá vnitřek. Brousící kameny a tady by mělo být na vodu nebo na ten volej zase, mělo by to být plně, mělo by to být na sucho. Jo. Takže tam něco nalijem. Tak máme to jakoby teďkom i s vodou. Tak, jak se to brousí. Takhle. Takhle. Jo, tam zpátky žádný, jakoby, že z jednoho stranu pořád do tebe. No, je nabroušená. Zkusíme ten druhý, aby to bylo nabroušení seker. To je takový ta šipička. Ty brousky jsou určeny na nářadí Fiskars, jo? Na finskou značku.
Takže takovouhle sekirku bych s tím nebrousil. No, takovýhle český sekirky se brousí jinak. Jo, klasická vlastně obyčejná sekirka, železný, železná čepel, železný to průko. Jo. A to se brousí takhle. Brousím. Takže karton. Tak se to vůbec vyvíje. Tam se zmačkává ze spod. Vlastně takový pojistný ten, aby to nevypadlo. Jo, povolí se. To šlo i bez vody, ale zbytečně se to potřebovalo. Máme zpátky. A je to. Dík.